Zdrc lidstvo, jsme u hry Oldworld a u DLCčka Hrdinové Egejského moře. Takže za 10 Eček, 250 korun, cca, plus minus. No, je tady jasně nová aktualizace 7. července, čínština, japonština, němčina, francouzština, ruština, španělština. Výborně. Bohužel, jo, tady prostě to asi nevznikne čeština, podle mě, mýho. Ač jde v tomto DLCčku, dává vám jakoby možnost nad největšími vůdci a válečníky starověkého Řecka, vyjďte Athéňany k vítězství v bitvě u Maratonu, obejte Řecko před perskou invazi jako Leonidas, EO 300 Spartanů, by the way, nebylo to jenom 300, ono jich bylo víc, ale takhle no. Dobíjte helenský svět, jako je sám Alexandr Veliký, v sedice tédářů, zahledující víste, že jste letou Hrstělatou, jo, historii, ano. Obsahuje 6 scénářů, mám pocit, na co se podíváme. Porazte první perskou invazi, veďte Athény proti perské armádě Dária, veňte Řecko ve vyvíjícím se scénáři, kde záleží na vašem výkonu, zdržte Xerxovou armádu, Makedonie dobývá Řecko plášť a dýka jako v RPG. Dobíjí se věký svět, Diadochi, to tam jsou herce Alexandra. Přidává Chetity jako zbrusunou civilizaci hratelnou v hlavní kampani a vedenou králem válečníků Hattušilim prvním. Chetitiániové, teda to ani neslovím, postaví silné jedinečné tříčlené vozy a díky svému postaví jako první a světě získají další občanskou dovednost známá konstituční monarchie, kromě toho má celý seznam jejich dovedností, schopností přecházet kopce bez penalizace za pohyb a schopnost kácet lesy, což odráží zkušenosti Chetitů v drsném antolské krajině a jich za zdami o odlesňování. Jak vůbec ta hra jako dostala předtím, ona vyšla, kdy to vyšlo. Můžeme si hrát i multiplayer, ale na to já nejsem takový dobrý, abych jsme to dali. Když to vyšlo, dostalo 177 a nedávný jsou 67. Já se podívám, co jim vadí. Vám to nevadí. No asi vám nic jiného ani nezbývá, že jo? Ještě tady se mnou můžete podívat. Podíváme se na nějaký čerstvý, to znamená časové rozmezí. Nechci od vydání zobrazit graf, chci dát. No, tady je, tady, ale my chceme západné. Tak. Tady překlad je špatný, co je to docela zajímavý. Můžou být vůbec rádi, že nějaký překlad byl, ty vado, k té hře jako pro jiné národnosti. Ten týpek to tady vyjmenoval docela dost. Ty vado, 200 lidí mu dalo za pravdu, dobrá. Já chtěl ty mínusy. No prostě to nemůže konkurovat civilizaci. Hele, já to pustím, protože jsme byli zítra s těma. Dáme prolog, dáme start, jo, můžeme dát start rovnou. Můžeme se jako samozřejmě, můžeme si samozřejmě vybrat, jakoby, jaký scénář chceme hrát, můžeme zahrát všechny. Máme na to jako 5., půl 6., půl 7., 2 hodky. Ale tak dlouho teď trávit nechci. Takže dáme tak jednu, dvě. Tak. Já už si to upřímně moc nepamatuju, to hraní. Se omlouvám za, hele, tady to jsou jasně, jsou nepřátelé. Přemýšlím, jestli tady budeme bránit, asi jo. Jo.
protože jestli na mě půjdou, tak je lepší. To je za loďky, to jsou, jo, jasně. Jasně. Tady to budou proti nám, předpokládám. Platea, ano. Neřekové a tady to bude Perzie, ano. Tady ještě myslím, že zmasakrujeme. Otázka, jak se budou chovat, jestli se rovnou vylodí, anebo... Já se tady takhle připravím. Jo, my vlastně už nemůžeme, my máme jasný, tak máme určitý počet limitní, kolik můžeme ujít. Tady se podíváme na městečko, můžeme se podívat, co postavíme. Tak, tam aspoň si to myslím, jo. Čeho máme dříví, budeme třeba dřívečko. No, a to tady asi úplně nevidím, tady všude jídlo. Tady je tady jídlo a my budeme potřebovat... Ha! Já musím jakož to bude rozšířit. Šredně jsem se zmýlil. Jo, podle mě, jo, my na to nemáme ani ten, ty tahy, podle mě, ne. Ty kokos. No, to znamená, že my musíme se stáhnout, protože oni se vylodili tady. Tak máme zase prdku, co tady máme. Když na to klikám, přál bych si, abych viděl, jakoby, co mám za možnosti. Ale to prostě z nějakého. Jo, tady 22 jednotek. Já to nechci dismizovat. Uvidíme. Ty kokos. A oni hladoví ještě ke všemu, super. To přesuneme sem. Tady máme jednu pěší. Vytěžíme a se podívám, co můžeme udělat. Můžeme udělat tady nic. Dobře. Kolik máme tady těch? 300, jo. A takže bychom potřebovali zvolit nějakého generála. Počkat, možná tady. Tady je generál. Jo, jo, tady můžeme zvolit generála. Já to nejde, jak bych já představoval. Já. Tady taky zvolíme generála. To úplně nemůžeme jít do minusu, jo.
Jo, oni už předtím měli generála, jsem si to vůbec nevšiml. Ne, no, neměli. A počkejte, ale pokud je tady to, pokud je tady už zvolený, že můžu mít dva generály na jednu armádu, to je trošku divný, ne? To je trošku divný. Ne, já bych spíš potřeboval třeba tady něco postavit, nebo něco takového. Můžeme jim dát promote, aby měli... Možná budeme potřebovat, ale já spíš přemýšlím, když máme 11 těch. To si teda vůbec nepomohl. Potřebovali jsme, to jsme jasný. Kolik pak to stojí? Můžeme jenom jedny, ok. Ty dny. Padne, ok. Jo, tady to mám blokovat, já jsem úplně slepej. Tak mi to posekali. Tak to byl velmi špatný tah ode mě. To byl velmi, velmi špatný tah ode mě. A velmi špatný.
To je docela blbý. To jsme vůbec nezvládli, tohleto. Absolutně ne. V pořádku, první scéně jsme nezvládli. A já musím, já musím něco odemknout. Tak já. Hmm.
Nebudu se asi podívat, jak to zvládnou. Jak to zvládnu já, protože jako mě to nějak asi úplně nejde, jak vidím. To sice je tady hezky, že tady mám zablokovat, ale jak vidíte, tak prostě... Tak já než to postavím, tu armádu. Ty vole, akorát jsem teďka nepostřeh, co mi řekl za úkol, protože Lorion... Jsem to úplně jako nepochytil. Do Aten. Mám doručit vole, jak jako doručit zprávu do Aten, teď jsem? Jo, do Sparty, ale kde je Sparta, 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 Korin, Argos, Antineia, a tam, já. Kde ten?
To nemůže jít nějak rychleji. Jo, takhle já potřebuju 100. Jo. Dobrá. Ale vám se nějaký herbalist a podobný, vole. Já potřebuji toho 100, to prdel, já jsem debil, ježiši. Já to nepřekročím, protože nemám. Jo, jasně, že jsem nezablokoval, super. Thank you.
Takže to vlastně bylo první vítězství, teda hurá.